Je tady pan Odvárka? Je, tak je to dobrý. Dámy a pánové, s radostí vítám mého kolegu a muže, který v herectví vykonal svoje a stal se pojmem pana Jana Přeučila. Máme je to, pane Přeučile, trošku těžký. Proč? Protože vy máte tolik gest a takových úkolů na to, že si člověk připadá, jak se schlávěte vedle vás. To snad ne. Ne, opravdu, ale jo. Nemusím vám říkat, pane prezidente. Ne. Víte proč, pane prezidente? Z jednoho prostého důvodu. My jsme s Jeníkem nedávno dotočili takový jeden televizní zajímavý projekt, ano. Kde hrál prezidenta. A no. Já jsem tam hrál takového muže na hraně a měli jsme tam spolu řadu různých dialogů. Ano, my spolu, oba jsme takové negativní postavy. Ano, ano. A já jsem mu říkal vždycky, pane prezidente. Ano. A když jsem se dozvěděl, že jsem pozván do vašeho show, velice mě to jaksi potěšilo a říkal jsem si, můžu vám říkat pane prezidente, čili Jene. Jene je lepší. Protože... Ale Jene, já mám takový nápad, jestli dovolíte. Ano. Je tady, vy jste v úvodu říkal, aby byla rozverná nálada, ano, aby bylo příjemně, milo. Já bych vám něco navrhnul. To jistě jako herec víte, ve starém antickém divadle, a to se dochovalo a říká se to, když se něco líbilo a bylo to sympatické, optimistické a mělo to zajímavou odezvu, obecenstvo vždycky udělalo bravo, bravo, bravo. Pojďte to zkusit. Pozor, teď. Bravo, bravo, bravo. Výborný, že jo? No ale, nevím, bylo to takový, jako, že musí. Že, tak zkusíme takový... to, aby to bylo optimističtější. Pozor, teď. Bravo, bravo, bravo. Souhlasíte? To už bylo lepší. Lepší, jo? No. Ještě do třetice? No, to první bylo takový bravo, bravo, bravo. Tohle už bylo lepší. Lepší. A teď do třetice a... Bravo, bravo. No výborně. Bravo! No jo, ale moment, moment, to není všechno. Dochovalo se a teatrologové říkají, že k tomu bravo, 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 když se něco jo líbilo, tak se udělalo vždycky malé optimistické zabručení. Zkusíme to celé, bravo, bravo, bravo a optimistické zabručení. Pozor, teď a... Bravo, bravo, bravo. Souhlasíte? Výborně. Čili když se bude něco líbit a pan prezident to bude glosovat a bude mít příjemné otázky, tak všichni uděláme co? Bravo, bravo, bravo. Tak to je ono, dobrý, co? No tak to bychom tu mohli být do rána takhle. No právě. Ne, ale krásně jste se toho ujal, to má nějaké pokračování ještě? No má celou řadu věcí, jo. No jistě. No, ale ona je to taková součást toho, co kromě herectví taky děláte, že jo? Jak to myslíte? No, že učíte nějaký ty retoriky, nebo ten retorický projev. No tak učím. No, no učíte taky herectví samozřejmě. No, řadu. No to ví i vaše drahá Ivanka. Ano, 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 ano. Pozdravujte jí, sympatická dáma. No já učím, já. Ne, opravdu sympatická. My ne, jsme... mě se zdá taky. No, no ale já jsem měl Ivanku v jednom slavném svém ročníku a jakékoliv jméno řeknu, tak musíte udělat bravo, bravo, a byl to ročník. Karel Roden, Eva Holubová, Veronika Žilková, Vilma Cibulková a v neposlední řadě v té plejádě dnešních hvězd byla Ivanka Chýlková. Bravo, bravo. Hm? No. A nedávno, nedávno, pardon, tě přeruším. Ne, pardon. Já jsem se chystal mručet. No. Ale já jsem chtěl jenom jednu věc, že nedávno jsme se s Ivankou setkali při natáčení jedné inscenace televizní detektivky a přišel jsem tam a ona tam stála a udělala pane profesore. A nebylo bravo, bravo, ale bylo ráda vás vidím a já Ivano. A všichni kolem udělali bravo, bravo, Prosím vás. No představte si. Ale na druhou stranu, už jste se toho tak ujal, že ano. Já jsem tady úplně ztratil nic. Tak já můžu odejít ještě jednou. Ne, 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 já naopak čekám na další pokyny v podstatě.
Ale ono to taky vyplývá. To je jaksi pro typ člověka, jako jsem já, fascinující. Vy nepřijdete nepřetržitě dobře naladěný. No, víte, to je velice důležité. Ale to neříkám jenom. Ne, ale ne, to je umět si užívat života. Já vím, ale v takový míře, jak vy to dokážete. No, to je... No, já ale je to krásný, no, já to jenom závidím. Já vám řeknu jednu věc. My s mojí milovanou Evičkou jezdíme na ostrov Tasos. My máme, teď říkáme tomu, takovou řeckou chalupu. A už když to popisujete, tak já už tak závidím. No tam byste s Ivanou měli přijet. Mohli byste jít společně, bylo by to zajímavé. No, ale bylo by školení asi. Ne. To by nebylo. No a jednou mi Evinka překvapila tím, že mi dala takovou knížku o zdravém jaksi životě a o všech perspektivách, jak v životě jaksi reagovat a být optimistický. A je tam nádherné motto v té knížce. A to motto zní: umění života spočívá v tom, uvědomovat si krásu všedního dne. To je pěkný, co? Teďka jsme tady, je to krásné, umít si to užít. Protože je tu Jan Kraus a Jan Přeučil. A ještě sympatická kapela. Ano, a chtěl jsem se zeptat, pane Přeučile, to jste měl vždycky, to máte vrozený, anebo jste si to nějak pěstoval trošku? Ne, já to mám vrozené, protože můj tatínek František Přeučil byl taky veliký optimista. Můj strýc Jan Přeučil taky byl veliký optimista a my si ten život tak jako užíváme, i když táta to měl velmi v životě komplikovaný. Tatínek asi 15 let byl vězněný, nebo kolik, ano, 15 let. Měl. Tam to bylo o laťku, měl dostat ano, trest smrti, on byl v procesu Milady Horákové, ale taková bohužel byla doba. A dostal do životí a odseděl si tvrdých 15 let. Ale vždycky, když se vrátil, byl optimisticky naladěný. Ano. On se vrátil optimisticky naladěný? Zajímavé je, že jeho kolegové, muklové, oni se vždycky tak scházeli jednou za týden a já jsem se velice často s nima stýkal, říkali, víš, Honzo, ten tvůj táta, to byl fantastický člověk. Když ty lidi byli v tom komunistickém zoufalém kriminále na doraz, když prostě byli absolutně psychicky rozleptáni, ten táta vždycky nás držel. A vždycky ten Franta Přeučil říkal, chlapi, ono to musí jednou prdnout, jednou bude svoboda, jednou bude demokracie, neblbněte, musíme se proti tomu dát, pojďte, budeme cvičit, budeme se učit a budeme prostě se opakovat slovíčka, kdo co zná. Táta se tam naučil fantasticky anglicky třeba. To je v tom kriminále. Jo. No ale stejně, nestane se vám někdy ráno, třeba ráno, ano. Proč tak mnete prsty? No, jakože... Jste lehce nervózní. Mně se to stává ráno, někdy ráno. Že tak jako mě to moc neba. Ale ne. To, podívejte. Já jsem dneska při... Jakože vstanete a nejste takhle nabušený na 200%, ale jste takovej trošku přivotrávený, malý linko. Ale ne, ale uvědomím si, bude přede mnou krásný den. No co, když leje, mlha, hnusně. No tak si říká, no je to nádherné, jak leje. Je to nádherné, no, je ta mlha. No právě. Mrazy, mé mrazy. Ano. Kde jste byli? Ano. Ale podívejte, jak... A ještě mě zajímá, takže ráno není něco, co by vás malinko třeba... No tak, ale podívejte. Nebo stalo se vám třeba, že vás píchlo v zádech? Ale to se mi stává velice často. A to vás malinko jako Ne, já mám rituály. Jo. Můj ranní rituál je takový, že já cvičím 5 Tibetanů. Aha. To je nádherná věc, jo. Aha. A i když vstáváme třeba velmi brzo, já musím těch 10-15 minut pro sebe mít, zacvičit si, lehnu si na pohovku, to je ohromné cvičení s dýcháním, to se rozdýcháte, pak ležíte, děláte řadu protahujících cvičení. To si vůbec neumím představit. No, to je nádherný. Řekněte to Ivaně. Ne, ale já ráno na to nemám náladu. Ale tu náladu právě, když pár těch cviků uděláte. Ne, já nemám náladu dělat cviky. Ale to si musíte říct, musím říct. Honzo, Přeučka říkal, udělat ráno nějaký cvik a rozdýchat. Nevíte co, já jsem ten, co si řekne, říkal, nejsem Přeučil. Řekněte mě taková trošku impertinentní otázka, proč pořád nosíte ten klobouk? No, to je věc, co? No. Klobouk nosím proto, protože jako on vám sluší. Před vámi smeknu před starší dámou,
Smeknu před mladým podnikatelem, smeknu před jakýmkoliv člověkem. Víte, když se podíváte do dějin lidstva, vždycky pánové nosili klobouk. Ano, to je pravda. A moje profesorka, už na střední škole, učitelka tenkrát zeměpisu, nám řekla krásnou myšlenku. A řekla, přátelé, pamatujte si, s kloboukem v ruce projdeš celým světem. A představte si, když se takto postavím a před tímto sympatickým obecenstvem řeknu, milí Jene, dámy a pánové, vážení televizní diváci, přeji vám krásný, hezký, dobrý večer a vítám vás v show Jana Krause. Tak to je ten klobouk, jo? Já vím, ale trénoval jste si to někdy třeba doma trošku tyhle věci? No to víte, že ten klobouk musí, aby seděl ale a tak dále. Ten pohyb, aby to máte tak jako vypracovaný, tak třeba, ale, no že tak, jste si to jako malej už musel zkoušet? No třeba? Tak já jako, jako malej, já jsem měl krásnou věc, já jsem jako malej poprvé měl dotyk s divadlem jako knedlík. Že jste hrál ano, ano, knedlíka. Moji rodiče, maminka a tatínek byli vášnivými ochotníky a jednou tam hráli v nějaké hře, kde měl být knedlík a maminka mi ušila takový krásný veliký kostým a takový bohatý, bílý a udělala tam takové prostě jako skvrny, oranžové. Já říkám, maminko, proč jsou tam ty skvrny? A ona říkala, Jeníku, ty skvrny jsou tam proto, že ten knedlík je umaštěný. Jo. A já jsem jako malý, asi šestiletý capart, přešel od portálu k portálu, jako kynutý knedlík, umaštěný, jo. Hlediště neudělalo bravo, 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 to neudělalo, no, ale to nás to pro mě... spojuje, já ano. Jsem takhle hrál Popelnici. Ale bylo to o to těžší, že já byl vevnitř. Hmm. Ale Honzo, musím vám říct jednu věc. Já mám neuvěřitelný zážitek, první zážitek s divadlem, kdy jako malej kluk jsem viděl Kašpárka Mertena. Vzpomínáte si? Já to, ne. To byla taková postava, jako byla moje první žena Štěpánka, která vychovala řadu generací. Ano. Byl to kdysi i strýček Jedlička, tyhle legendy. Tak tenkrát kdysi byl Kašpárek Merten. Já jsem chtěl jít na Kašpárka Mertena. A každý to viděl, každý z kluku a děvčat to viděli. A já jsem říkal, tati, já bych chtěl strašně vidět Kašpárka Mertena. A on říkal, Honziku, když budeš pořádnej, budeš čistit si botičky, ručičky. Čili vy jste byl bordelář kdysi. No, nebyl, ale prostě dostával jsem tyto impulzy. No a tak půjdeme na Kašpárka Mertena. A jednoho dne táta říkal, Jenčo, v sobotu jdeme na Kašpárka Mertena. Já jsem byl, přátelé, úplně bez sebe radostí. Maminka mě vystrojila, měl jsem košilku, malého motýlka, kalhotky a tak dále. Bylo to v městské knihovně v Praze na Mariánském náměstí. V 10 hodin dopoledne v sobotu jsme všichni takto seděli a čekali jsme, až přijde Kašpárek Merten v tom kostýmu a tak dále. Prostě. A teďka jsme tak seděli a byl takový ruch a bylo 10:05. Já říkám, tati, kdy přijde Kašpárek Merten? On říká, Honziku, seď, přijde. Bylo 10:10. Tati, prosím tě, kdy přijde Kašpárek Merten? Honziku, přijď, seď, všecko bude v pořádku. Už byl takový ruch, všechno se tak chvělo. Bylo 10:15, říkám, kdy bude Kašpárek Merten? Seď, seď, všecko bude. Ozval se zvonec a přišel pán v civilu. Milé děti! Protože zlobíte tatínka a maminku, tak jsem se nenalíčil. Milé děti, protože zlobíte babičku a dítečka, tak jsem si nevzal kostým. A teď jděte všichni do prdele. To byl můj první dotyk s tím magickým divadlem. No ten si neudělal ráno 5 Tibeťanů. Přesně. A přišel malinko, ale pochopení určitý pro něj taky mám, pro Kašpárka Mertena. No, pochopitelně. Vy teda máte pořád v sobě tenhle náboj toho optimismu od rána ale do večera, každý den. Ale to je potřeba i proto něco dělat, musíte se dobíjet. No. Vy se taky dobíjíte, že jo? No,
No, že jo. No, ale stejně někdy jsem vymlácený, jako. Podívejte. A jak vy se dobíte? No, já jsem velikým znavačem masáží. Masáží. A pardon, chodíte rád... si na ně někam? No, chodím. A hrozně rád plavu. Mm-hmm. Jo? Já se vám k něčemu přiznám, já jsem byl jako starší dorostenec 9. v republice na 200 metrů prsa. Jo, takhle. A jak můžu chodit plavat? Včera, než jsme odjížděli na zájezd, tak jsem byl ve svém milovaném Podolí v 33, 24 bazén. 24 bazén. No, a 4 dny předtím 30. 30. Ano, to musíte udělat. Jo, no si, tak nemusím, to... ale chtěl bych to no, někdy udělat. Ale je to ohromný, prokrví se vám celé tělo, no to osprchujete si mozek, dostanete úplně nový impulzy. Ovšem stávají se takové situace, že to se mi stalo nedávno, protože tam chodí i pan profesor Pavko, chodí plavat. Ano, ano. Řada... Každý, kdo něco znamená, chodí plavat. A to jsem takhle plaval takovým kraulem a tam plavaly ty starší dámy, měly takové ty čepice, naondulované vlasy, zralého věku a takhle plavaly volně. Ano. A já mezi nimi tím kraulem a takhle jsem plaval a jedna dáma říkala, pane přeuči, já vím, že jste velmi dobrý herec. Vidím, že jste i dobrý plavec. Ale nedělejte nám tu vlny. Jan Přeučil!